Freedom or destruction. The Empire chose to destroy Alderaan in order to spread fear and douse the fires of rebellion. Star Wars, Star Trek. The heroic pirates of the Rebel Alliance have chosen to keep fighting to show the Empire that we are not afraid. It was their bravery that ended Palpatine's reign and brought about our new republic. However, the Empire si pamatuju, jak vždycky se o tom povídali třeba v tom, jako mě známý nebo něco, že ty kráso, a teď on mu tam řekl, a jenom father, a jelbe. A oni, no i Star Wars, ne, ty kráso, víte, a to, a Darth Vader, a já. No, ten Darth Vader, to je takový ten, v tom černém obleku, že jo? Change our galaxy for the better. Víš, to bylo takový jako, že... Hi, I'm Suzanne Hunka, narrative producer jako, on Star Wars Squadrons. Our single player story is one of daring pilots and deep-seated rivalries. Take Titan Squadron, hunt down this Starhawk and eliminate it. Gladly, Admiral Sloan. Ne, ale víš co, že ani... Over the course of the story, you'll fly as two pilots on opposite sides of the war. And, like all modes in Star Wars Squadrons, you'll have the option to experience every mission fully immersed in VR. Wedge Antilles, Rogue Squadron. I hear you're the reason I was able to finally get a comm through. Today, we're giving you a glimpse of an early Imperial mission behind enemy lines. One of our spies, Agent Thorn, has discovered vital intelligence on Project Starhawk. Your mission is to extract her from an orbital outpost above Hosnian Prime. To mě taky nikdy nebavilo. Behind enemy lines, you'll have to eliminate perimeter defenses. A že prejde, Dark Orbit, já tam mám mnoho za tolik a tolik. When you've secured the area, you will escort the Gladius to the outpost, and our extraction team will acquire Agent Thorn. Once Thorn is secure, reach your Bozanti cruisers and return to the Overseer. Já mám rád to, já mám rád historický hry. Mám rád strategický hry. Závodní taky nemusím. Závodní, sportovní, co ještě? Já asi potřebuju hru, kde můžu dosáhnout cíle, anebo kde je nějaký příběh. No? Že v té hře buď se posouvám, anebo je tam příběh a někde to končí. To znamená, právě proto mě to bylo strašně zbavit ty single playerovky. Protože když hraje třeba Vyčka, právě jsou tam ty vedlejší mise. Ale protože budu po ní, když to k tomu hlavnímu příběhu from bombing runs at the Nadiri dockyards, assassin, to setting a trap in the Xavian abyss. The story of these rival squadrons will push the war to the brink and define the galaxy for years to come. I look forward to seeing you in combat October 2nd. Ty stavby, který tam oni budovali a tohleto. Takže jako když vyšel Assassin's Creed Odyssey, that is not all EA has to share from a galaxy far, far away today. At Star Wars Galaxy Edge, you can enter the world of Batuu, where you can visit Oga's Cantina or jump into the Millennium Falcon on a run to Smuggler's Cove. It was this incredible adventure at Disneyland Resort and Walt Disney World Resort that inspired The Sims' latest game pack. Check this out. Každý máme radši něco jiného, no. Právě proto je skvělý, že dělají tolik her. Prostě dřív to nebejvalo. Tohle. Zase Star Wars. Ježíš, v Sims. Kámo, tohle je, nevypadalo jak světelný meč, ale to je něco jiného. Co nebudu říkat, co si myslím. Přece jenom chtěl bych jako dát záznam na YouTube a nepotřebuji tam zmiňovat úplně některé věci, které nejsou dětem přístupné. No, Disim jsou pro holky. Ježiš, Disim jsou pro holky a pro pedy. Jo. To není žádný hejt. Však on to natáčel, že jo? To. Já nevím. Starost. V žádný podobě pro mě. Takže jako...
když to, když ta Valhalla, třeba ještě na co se těším, teďka, tak je ta mapa, protože i jako mám rád takovou tu, jako taky ty starý gentlemany prostě, jo, a tohleto, a někdo říkal, že tohle už tam vůbec není v té definitivní edici. Že to není moc o to, tak uvidím. A co máš pravdu, tak even na more Star Wars to come later in the show. Lego Star Wars The Skywalker Saga is up, and as we move into our second hour, we've got Fall Guys season 2 still to come, the reveal of that, which I can't wait for you guys to see. And of course, a gameplay demo of Ratchet and Clank Rift Apart for PlayStation 5. But right now, you might remember this next game from Annapurna Interactive from last year's Microsoft E3 event. And today, I'm excited to share a new announcement from the team. This interactive thriller about a man stuck in a time loop is one of this year's most intriguing indie titles, and now they've added an absolutely all-star cast to the game. Here's a whole new look. Proč mě to, proč mě drží, ty vole, jsem vypadnul jak totální dement. A potom, další, pouštěj to tam. All right, close your eyes. Ne, I want you to think of a flower. Hej, ale fakt jako, nechápu, že je to tak to, že se to stalo tak populární, když je to jeho druhá hra, těch vývojářů. Moving backward, returning. Jo, já jsem na to koukal. Think of that bud, unopened. Look at it as a whole, then silently repeat these phrases. May you be free from suffering. May you be free from fear. May you know peace and joy. A to jsem někde viděl. 12 minut. Jmenuje 12 minut. To je něco, mně to přišlo něco jako na způsob That's toho, gonna be a really special indie game. So glad to announce that here on the show. Now last year at the Game Awards we announced Godfall, a new looter shooter coming to PlayStation 5 and PC from Counterplay. Tonight we've got a quick sneak peek of one of the new Valor plates with more footage coming as part of Gamescom 2020. Check this out. Godfall. Pát bohu? Nebo pát boha? Ty krásu, ta grafika. Nějaký mizák, kámo. No, to nevypadá úplně špatně, ne? Je to už na PS5, jo? Aha. Počkej, ale ty říkali něco o tom, že to, že ty hry na PS5 už jako by měly zkompatibilnit i na PS4. Tohle je exkluzivita přímo We na have much more ONL to come. Exclusive looks at LEGO Star Wars The Skywalker Saga, Fall Guys Season 2. Wait until you see what the Mediasonic guys are up to, and so much more. But first, I'm sure you saw that earlier this week, Heart of Deimos, Warframe's newest expansion, was released on PC, Xbox, and PS4. And today, it's also on Switch, all platforms. Here's a look at the Heart of Deimos. Expand. Explore. Tear the veil asunder. Subvert new territory. To our sovereign will. But that was what it wanted to do. It raged unchecked through metal, bone, flesh. Life, we are infested with it. Discover the madness. Beneath. What? Visitors? Now, the gateway is failing. The jaws close. Ah, no, the final heartbeat approaches. The mechanical Genji, ne? Have you tried turning it off and on again? But before we fall,
We shall scream. There is one who hear the heart of Deimos. To je Warframe. Že prej to vypadá jak Warframe. To je Warframe. Ježišmarja, teď jsem o tom tady mluvil, že mě to nebaví. Tak proto jsem říkal, že to, že nic pro mě. To je přesně ono. Že prostě už vidíš na tým, že si řekneš. I think I've given out more advice about video games in 2020 than any other time ever. Ale to je Warframe. And as a result, it's more important than ever that we keep making different interesting things for folk to play. A pandemia pela qual a gente está passando tem sido um período difícil a todos. Então, nesse momento, eu acho que a gente precisa lembrar de mostrar mais empatia, demonstrar mais amor, mais carinho e saber que a gente vai sair dessa juntos. Vai ser difícil, mas isso tudo vai passar. I hope everybody gets healthy and safely through this coronavirus time. Care about other people and wear your masks. Jogos são, na minha opinião pessoal, a forma de arte mais incrível de se expressar. Eles englobam tudo. Música, arte, escrita. E você tem a chance de controlar e vivenciar essas experiências você mesmo. É mágico. É maravilhoso. Jogos são puro amor. Já nevím, občas mi to nějaká francouzština, občas nějaká maďarština nebo něco. Mně se to vůbec nelíbí ten jazyk. A to jsem se chtěl francouzsky naučit. Naučit jsem se chtěl francouzsky. To je Brazil. Watch me sleeping, them snakes all around, you know they connected. When I was a kid, my grandmama told me I can't go to heaven. So I stopped praying and asking for blessings and started preparing for my Armageddon. Got nothing to lose, I'm all in. Walking the edge, don't fall in. Enough of the lies, don't apologize. I don't understand, are you for real? This is the place, this is the site. Grab all your people and log in. I'm waiting, don't care how long it's gonna take. Watching the way you feel like first to say. Don't come on this, just checking the list. I'm always aware of your current position. I just hold out to the perfect condition. Yes. Coming alive. Yes. Aha. To je trošku nefér, ne? Pizza. Supercharge. Mech. Leak. Ne? Říkám. Override 2. Já jsem nehrál ani jedničku. Já taky nevím, já neznám ani jedničku. Tak hodně já srandu. Tohle bych nikdy nehrál. Special crossover. O můj bože, wow! Tak to když je tam... Tak když je tam crossover, tak to si hned zahrát, ty vole. Alright guys, we're back officially into hour two. We've got an hour more of great stuff to show you. Destiny 2, Beyond Light, Stasis, you're going to see a brand new look at that. Fall Guys, Season 2, and Ratchet & Clank for PlayStation 5, and so much more across the next hour. Opening Night Live continues, and it just is the start of Gamescom 2020. But right now, on September 25th, Mafia Definitive Edition launches, a comprehensive, built-from-the-ground-up remake of the original Mafia. Tonight, we've got the exclusive debut of the next trailer, called A Life of Reward Too Big to Ignore, which deals with Tommy's induction into the Salieri crime family. Check this out. Počkej, to bude tak. Já jsem slyšel jenom crime family. All these guys. Jo. In this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter. Oh, oni fakt vypadají. Ne. Matter to any of us. Dobrý. You know what that is, Tommy? They're loyal. That's right. Tam, oni fakt vypadají úplně jinak. Nevím, jestli se mi bude líbit. One day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat. And the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money. Na to, jak vypadá Salieri, domín, teach these boys a lesson.
break every bone in their bodies. You want me to become one of those Wall Street boys? Don't sass me, Tommy. I'm trying to teach you the ropes so you don't get strangled by them. And you sit straight with me, you're going to be living the high life, Tom. You abuse my trust. Don Celieri, you won't ever need to worry about me. Okay, then. Welcome to the family. Ecco, koupím to, veď. Ako, koupím to. Počkej, co? Proč tam bylo jako Epic Games, vole? Next, we're going to introduce you to a turn-based multiplayer strategy FPS from a team in Montreal, Canada, Lemnis Gate. It's coming in early 2021 and has a unique mechanic built around a 25-second time loop. A já to nechápu, Epic Games byly vždycky jako takový malý, ty vole. A teď mi přijde, že Epic Games jsou takový. Se nikdy nepodaří. Steam už funguje jak dlouho. Ale na mý. A já to můžu zkoušet. A jsem rád Epic Games. Na co se to koukáme vůbec? To je zase nějaký definition nebo co to je? Ne. To nevypadá jako single player, protože to je můj žák normální. Dle mýho je to hlavní žák teda. Lemmy's Gate? Nah. Next spring, get ready to experience memorable moments and non-stop action from all nine Star Wars films in LEGO Star Wars The Skywalker Saga. The entire series has been reimagined with new fun-filled LEGO humor, and now we've got your first look at the gameplay trailer. Skip. Next. I want to learn the ways of the Force and become a Jedi like my father. The Force is unusually strong with him. That much is clear. By the dark side. Young Skywalker has become. Říkáš pro děti, že tohle hrajou normálně i to zpělí. Počkej, ona si tam změnila paru. Cože? Ježišmarja. Kam jde? Já upřímně ani nevím, kde jsou ty postavy. Tady to nevím, kde je. Not him, the Falcon. Ale tak někomu se to líbit může, ano. Ale jako já nejsem to úplně odvařený teda. I am a Jedi. Like my father before me. So be it. Jedi. Co to bylo, kámo? Jo no, LEGO Pokémon. Hra LEGO Pokémon. Třeba na kompo nebo na PS. Hned bych to kupoval. A ne nějaký Star Wars.
Man, Lego Star Wars looks so fun coming to next gen as well. All right, we'll be right back with more world premieres from huge new games like Ratchet and Clank, Rift Apart, Medal of Honor, Above and Beyond, and Destiny 2. But before that, here's a look at a game that is launching tonight on Nintendo Switch and Steam. It's called Struggling from Frontier, a fun physics-based platformer where up to two players control Troy, our fleshy hero. Check this out, and remember, you can play this tonight. Já jsem hrál Destiny 1, snad. Co to je, kámo? No fuj. Tak to je extrém tohle. Co to je? Taky dřeva, kámo, nebo co to je? Co? Jaký týpek, kámo, když to jsou střeva, nebo co to je? Fuj, tak to je humus. Co to je? Hej, kámo, fakt mi přijde, že někdy ty vývojáři jsou úplně spletlí. A už neví, co jako by to vytvářet za hry. Xbox Omega Lul. Máš ten Game Pass, ne? Oh, něco pro mě! Co to je? Kámo, že budou moc mezi sebou bojovat. Řekni, že budou moc mezi sebou bojovat, že to není jenom beoderská nějaká blbost. Prosím. Kámo, to je nějaký remake hry. Dvě nový civilizace. Co je? Jak se pamatuješ, že já jsem nějak to... Švédi? Kamu, co to je za hru? A mně to přijde jak Empire. Mně to přijde jak Empire, ale... Empire mě mega bavilo. Co to je? Hej, jsou tam bitvy. Kamo, jsou tam bitvy, to kupuju. Je strašně bavil. No to říkám, že je to Age of Empire, vole. To říkám celou dobu. Definitive Edition. To je nějaká upgradela. Však pre-order. Tak jak to mohlo být? Když máš pre-order. Počkej, co tam bylo, sakra, za datum, oktober. O můj bože, to je nějaká, Dark Pictures. Nějaká hororovka, nějaká. Nemám rád hororovky. Jak to laguje, fuj. Ježiš, závoj. Ty mi řekni, že je to nová Forza, ty vole. Kámo. No jo, taky budu takhle. Taky budu stříhat to na těch silnicích jako blázen. Project Cars. Taky to takhle budu stříhat. The game that I've given the most hours to that I love going back to is Assassin's Creed Odyssey. Not to say since Origins came out, this new reboot of Assassin's Creed, so to speak. That was my first time getting into it. And I have put almost 400 hours into Assassin's Creed Odyssey. At the moment, I enjoy to play Fall Guys with my friends. It's very funny. Easy to learn, but hard to master. I have a few games that I binge play, games that I return to every year. Halo, the entire Master Chief Collection, is really a big one for me where that's concerned. But I also still just casually binge Animal Crossing, and I've been doing that basically all year. I haven't put down Animal Crossing since I downloaded it. I find the daily repetitive so soothing and predictable. Although, much like my house, my island is still a complete tip. Come on. Up next, we have the award for best Microsoft Xbox game. And the winner?
is Tell Me Why. Congratulations to Don't Nut Entertainment. Tell me why. After a big day of Gamescom events and announcements, you'll be happy to know that IGN is going to help you digest all that info with Gamescom Daily Show, where you can get all the daily highlights and a late night show experience from gamers for gamers. Back to you, Jeff. Thank you very much, Sid. And by the way, congratulations to Don't Nod for Tell Me Why, a really important game that is out now that you can play on Xbox and Game Pass. As we know, there's a lot going on in the world, and that goes beyond the pandemic. Between social conflicts we're seeing in the news and acts of nature, we can see how vulnerable we as people can sometimes be. And now I think it's as important time as ever to remember to come together and support one another. We are a global gaming community. There are millions of people watching tonight. We're all here because we love games, and we know that games are good in the world and can bring us together. And I think we've all felt that in 2020. So I think that's really important to remember amongst all the games and trailers. All right, well, one way as a community we can come together to do some good is the Gamescom Forest. Gamescom has launched a reforestation project by planting a Gamescom Forest together with the community. Gamers worldwide can go to gamescom.global and donate to plant more trees. So let's plant a forest together. All right, well, now we're going to move on to another game, and this one was announced back in May. Chorus is a dark space combat shooter where players take control of Nara on a quest to destroy the dark cult that created her, featuring rich, ray-traced 4K 60 FPS environments on next-gen hardware. Here is the first look at gameplay from Chorus. You have broken my heart. On your betrayal, you will be broken. Další vesmírná hra. Ne. Co mi napíšeš až teď? Many crowns have you won? One game has defined the summer of 2020. It absolutely is Fall Guys from Mediatonic in London and Devolver. This game is setting records and putting a much-needed smile on everyone's face. Fall Guys represents our industry at its absolute best. Well, padající hoši jsou tady, přesně, pokčem. With season 2, there's a lot of new stuff coming, and tonight Mediatonic is about to give you an exclusive sneak peek at what's next. Get ready. I think the internet is about to freak out. Here it is. Fall Guys. Let's go. Kámo. Pojď. Pojď. Hey, I'm Joe. I'm the lead game designer on Fall Guys Ultimate Knockout. And I just want to reach out and say thank you to our lead designer so far. As a team, we've been looking at all the memes and the montages that people have been posting online. Kukaj, jak vznikaly ty postavičky. Chápeš to? Today, we just wanted to give everyone their first sneak peek at the rounds and the costumes that they can be enjoying as part of Fall Guys. Oni musí mít. Oni jsou to, že doma. Ej, padající hoši. Oh, kamo. Ten dráček! Hej, ten... Kámo! What? To je hustý! Kámo, já se na to tak těším! Co? To je mega dobrý! Yes! Normálně do těch, do rytířů to... Oni to dělají celou tématiku, chápeš? Hrady a tohleto a dělají skiny jako to, jako rytíře, draky, jako barbary a tady to. Kouzelníky.
enjoyed the sneak peek of Fall Guys Season 2. We're still adding the finishing touches to development, but if you want to stay up to date, Kámo, Fall Guys game, I'm mega. You want to be. See you on the start line. Oni to celý udělali, vlastně tu sezonu celou udělali do jednoho tématu. Hej, tak to je hustý. Škoda, že tam byl takový kousek a já se na to mega těším. A to není DLC, teď máš sezonu 1. Když si koupíš tu hru, tak teď máš sezonu 1. To je něco jako ve Fortniteu, nebo já nevím, v čem to je. Kde jsou sezony. Ani nevím, možná ještě v tom, ne? V Diablu bývaly sezóny. A v PUBG nevím, jestli jsou sezóny. Ale prostě tady je to sezónní. To znamená, že když si jednou kopíš tu hru, tak to máš jako sezóny. Hej, a to bylo... A je dobrý, že to, že si ty skiny nemusíš kupovat. Že tím, jak hraješ, tak je získáš. A podle mě, tady ty, to je něco jako ve Fortnite, že skiny z první a druhé sezóny budou nejvzácnější potom. Protože pochybuju, že by se nevyšplhali na season 10, 11 a tak. A teď prostě, víš co, to i teď komu se prodávají ty, že jo. Účty se skinama ze season 1, season 2. Já musím dodělat tu sezonu 1, ani nevím, kdy ta season 2 začíná, to ani to neřekl. To je škoda. Any new appreciation for gaming at this time, because my appreciation for gaming before couldn't be higher. Com certeza, jogos multiplayer preenchem completamente a conexão social que eu preciso ter com outras pessoas nesses tempos de isolamento, e é o mais próximo que a gente pode ter de experiências reais. To by mělo být někde uvedený, ale ne, tam, jako přímo ve hře. Nějaká nová chick. You know, I kind of prefer it to the real Japan just because I've heard that in real life they don't let you run around with katanas. I appreciate games a lot more than films, music or whatever, and it's just fine for me to have the time to play with friends or even with my family. To have a lot of fun. I've been mostly at home with small children and gaming is the only thing that I get to do for myself anymore. I find it's not only an escape, it's also a way to challenge my brain. Mm-hmm. Gaming is becoming clearly more important for a lot of people. You know, play is a natural instinct, and from Animal Crossing to The Last of Us Part 2 or Ori, yes, it's definitely an incredible time now to be a gamer, yes. To je další hry, a ne, že... zabavujete a že hry jsou... I know this is the first time some of you will see combat. I know you're scared. Let me be clear with all of you. I'm scared too. Oculus, takže VR, že jo. Proč? Jo, jasně, budu kupovat VR-ko jenom tu jedný hře. Ježiš, tohle ta... ne. Ty vole, VR-ko, stoj taký prachy, kámo. To mě tak... stojí strašný prachy furt. No, 15. No jako, víš co. A nejde o to, nejde o prostor, nebo jako streamovací tu kartu. Ale jde o to, že fakt jako stojí furt moc. Ne, není to optimální. VR, no, bohužel. Jinak Medal of Honor byla superová hra, jo. To mě bavilo neskutečně, ale když je to VR, tak to jo. Ach jo. There are things as people I'm willing to sacrifice myself for. Bylo to.
Jo, tak pán si bude kupa HTC Vive Cosmos. Pán je lovatelný. A že prej chudej student, ty vole. Oculus, no. To říkal někdo, že to, že se objednal asi tak 2 roky zpátky a doteď mu VR nepřišlo. Thank you so much, Vince. That looks incredible. And now we're another long time. Cože? Fall Guys byl zdarma v PS Plus. Iri zase, není to, není čemu se divit. Ona ta hra stojí kolik? 30? 40? 20? 20? No a zaplatíš si PS Plus, jenomže ty to potom nemůžeš hrát, že jo, když to PS Plus už nemáš. Takže to vlastně zadara není. Takže to zadara není. It just raises it to a whole nother level. So we are shipping, in addition to the campaign, we are shipping a full suite of VR modes, including a few that you can only do in VR. And we're really excited about people playing those, after it comes out. Wow. Well, definitely a full-blown VR experience. I gotta say, I'm really excited to put the headset on and try this. And it's coming out later this year, right? Hej, tak to je dobrý. To je asi ta fialová měna. We've been working on it a long time, like you mentioned, it's a passion project. Fakt? Kámo, yes, já bych se těšil na tu season 2. Hlavně musím udělat tu season 1. Já musím dodělat ten battle pass naplno. Je dobrý, že ten... Já doufám, že si ten battle pass nebudeš muset zase to kupovat. Allied Assault, and now to be able to bring Above and Beyond to the next generation is one of the most exciting things in the world. Nejlepší skiny. Awesome, thank you so much, Peter. Opening Night Live, we'll be right back, and in the meantime, here's a look at a new game that is launching tonight. Ale nová hra, kterou pouští teďko, jako dneska, no, tonight, jako dneska v noci asi, nebo jak toto je to přeložené. Ale já říkám, jenom doufám, že nebudu muset koupit Battle Pass jako od druhé sezóny. Doufám, že to nechají free. To bylo mega dobrý. Overwatch 2, kámo. But I am a battle mage. Už mají všichni nějaký element. A všichni jsou mrtví. Oh, GG. GG game. Končili jsme. And now I fight to break free. Kámo, to je hudbička. Slyšíš tu hudbičku? To je krásno. Kámo. Ty říkáš, že to, že mluvím potichu, ale proč si nemluvíš nahlas? A protože tam na tom videu to bude. Tam někdo mluvil ty vole, to zadí. To bude znít tak debilně. Spell break. Prostě bude znít strašně debilně. Tam bude někdo mumlat. To prostě říkal tonight. Game Pass. Ježiši. This is Sparta! Sakra. Jo, je to rekomendace Game Pass. Ježišmarja.
Sea of Thieves, tam budou psy, jo. Co to bylo? Jak si tam měl, ne, tu svoji party, kámo. O oh, můj bože, ten Age of Empire! Večera. Cože? Grounded. Co si má těma, že jo? Amazing. Tak jo, tak úplně jsem to stihnul, no. Ježiš. Wow, wow, wow. A seká se to zase. Jo, jo. Max, Xbox Live Gold. It's time to discover your favorite game. The best deal in gaming. To se vyplatí, Horste. So many great games in Xbox Game Pass, and many of tonight's games are in it as well. Skvělých her, every year at Gamescom, we like to highlight some incredible games made in Germany. And tam tonight, musí být, ne, we have a nějaká special announcement about one of the most 40, legendary German ještě, games of all time, created by Factor 5. Enjoy. Že co? Factor 5, nebo co to říkal? Ne, Factor 5. Yuzo Koshiro. Factor 5 was so far ahead of the curve, and each of their games pushed game technology as far as possible. I'd say they're one of the greatest indie developers of all time. Sound is great, graphics are beautiful, gameplay is smooth and satisfying. It was really amazing. This time, Tarikan's collection is coming out, and I'm very happy. I'd like to show everyone like back. Jak co si všechno máš pořídit? To by mělo. This was the first game that allowed me to completely fulfill my musical vision. Ne, počkej. Když jako si bude pořizovat Vovko. Když si pořídí jenom Vovko, ne? To this day, it's one jako of my k tomu nepotřebným zvuku. Ty Shadowlandy by měly být zvlášť. Teda aspoň si to myslím. No, my pre-order, to znamená, že nebudeš potřebovat jako klasik nebo něco. Nevím, ale jako podle mě to normálně stačí koupit, že nepotřebuješ nic k tomu. Teda jestli to bylo myšlený takhle. In June, Bungie revealed no, a new era of Destiny 2 that starts on November 10th with Beyond Light. Destiny 2. For the first time ever, Guardians will add a new elemental power to their arsenal, Destiny the dark to. Power of Stasis. With Stasis, players will take on the powers of darkness to control and dominate the battle. Here is an all-new look at Stasis from Destiny 2, Beyond Light. Jo, takhle, 40 eček zvlášť plus game time, jo. A tak whatever. To bude zase hrozný boom, jo, pro bobkaře. Že prej boost na 120. level. Že prej nevím co jsem tam měl dělat. Dostal jsem se na 20. Tak jsem si koupil rovnou na Shadowlands, vole, 120. A od té doby to nehraju. A od té doby prostě, od té doby už to nehraju. Destiny 2. Já nevím. Mě to nikdy jako nebavilo. To bude zase hype, tyjo, na bobku. Když já si ne to, já jsem měl tam třeba boost na 120, já si koupím normálně jenom tu classic verzi a pojedu pěkně levelování od jedničky zase.
bude. Nejenom pár. Vždyť jo, že jo? Protože když si necháš dát boost na 120. level, tak co tam děláš jako potom? Já nevím, jestli tam budou nějaký battlegroundy, nebo jestli tam je arena. Ale... Nebo tam máš to, no, nebo tam máš potom raidy, no, ale... Když si nedá dostatek lidí boost na 120, tak asi těžko dáš raidy sám. Uvidíme. I have one more award to give out tonight, and that is best Sony PlayStation game. So, without further ado, the winner is Cyberpunk 2077. Nejlepší PlayStation hra, když to ještě ani nevyšlo. A furt odkládají to, ty vole, její vydání. Jak to můžou prohlásit za nejlepší hru, chápeš? Jak? Te, kámo, Ježiši Kriste. Ta už měla být tak před dvouma rokama, ty vole, a nejlepší hra a příští rok, nejlepší hra. Zas? A kdy ten Cyberpunk vůbec vyjde, vole? Hey, thank you very much. My name is Jeff. Sydney, it's great to have you on the show again this year. Ten Cyberpunk, to už jako je mýtus, mi přijde. No to už je mým, kámo. A to mi přijde spíš jako takový mýtus, jako... Back in June, we saw announcement of Ratchet and Clank Rift Apart from Insomniac Games, a title which uses the Ratchet power and of Clank, PlayStation 5, the SSD hard drive, and the DualSense controller to create an experience that Insomniac says is only possible on brand new Rift hardware. Apart. Well, now it's time for you to decide if you see the difference. Here, extended, uninterrupted demo of live PlayStation 5 gameplay of Ratchet and Clank Rift Apart. Enjoy. Jo, klasiky něco jiného, no, máš, máš retail a pak máš to, pak máš klasik, že jo. Neviděli? Byl ten? Ty vole, jsi zase netvoril, jak se jmenuje. Dobrý, jo. Ne, neviděli. Kámo, tohle si pamatuju. Hej, tohle byla, když jsem byl mladší, tak tohle byla za nás nejhranější hra. To si kupoval každý. To bylo ještě CDčka. A to si kupoval každý. A nikdy to neměli v žádném obchodu. No jasně, ale jako chápeš. Kdy byly využívanější, než si to koupíš na Steam. V dobu žádný Steam nebyl. My jsme chodili normálně do kamenných obchodů. A že, prosím vás, máte to, máte Ratchet and Clank. Ježiš, je mi líto, ale máme to vyprodaný. Kámo, normálně, i v Liberci jsem vám to koukal, když jsme byli. Co pamatuju. Ne, nemám to, bohužel. Já to ale chci, já to chci hrát. Kámo. Další hra prostě mýho dětství. Ty vole, to už jsem tak starý. Okay. No, no. Jsem starý pardál. Když já už jenom potvrdil svůj věk. Tím, že jsem oholil. Ježíš, to je tak skvělý, ale já. Tohle bude asi zase to seká. Proč to seká? A teď mi to seklo úplně. Really? Jo jasně, zase všichni pište FK do chatu. Ježiši Kriste.
tam mu zase dostanu flash a bude pohodě. Hej, ale to je dobrý her. Ježišmarja, ale tolik peněz. Co za to, co za to chtějí. Jo, co tam všechno bylo vlastně? Když si to tak shrneš. Co tam všechno bylo, když si to shrneš? CODčka. Mafie před jako ukázali. Fall Guys Season 2. Ten Doom vypadal celkem zajímavě. Overdrive, nebo jak se to jmenovalo? Overdrivers nebo něco takového. Kámo, mega dobrý hry. I ten Ratchet & Clank je dobrý, ty jo. Já nevím, mě prostě, mě se líbí tady ty adventury furt. Jo, ten čínský fotbal, no, ten byl úplně topka. Že všichni jsou blondětí a takový jako bíbové, ty jo. Jo, WWE, no. Jo, Tekken pro děti. Star Warsy, potom nějaký hororovky. A já moc nemám rád hororovky. Já se nerad bojím. Nevím, co tam bylo. Či? Tam bylo spousta her, jo. Bude potom nějaký shrnutí. Ale tady ty, ta jako fakt zajímavý tituly tam byly, no. I tady to je hustý, ne? Jak se přitahuje do těch portálů. Ale jo, podlouhý době, jo, Vovko tam bylo. No ty vole. Podlouhý době zase nějaká konference, která si řeknu, že jo, tak to bylo worth na to koukat, jo. Že to stálo za to, a ne, že ty kráso, 100 her a samý Kady, kámo, proč jsem tím ztrácel svůj čas? Ne, tady to je fakt jako dobrý. Hry, který bych si je zahrál, no, ale nám to prachit, jo. Jo, Age of Empire tam byl, Definitive Edition, trojka. Ten si musím zahrát, prostě já. Úplně. Age of Empire. Je to jako nějaký gameplay, nebo já jsem to nepotřeboval? Ten Ratchet. Aha. A to už bude jenom tohle. Ty co? Starý gameplay, Resident Evil pro samej kámo. Jedno FPS, ty komenty. Tam všichni píšou ten Resident Evil. Ježíš. Náhodou Ratchet je dobré. To už prý bude na PS5 tohle. Mně se to líbí, Dara. A strašně, na co jsem natěšený, tak je to, tak je ta season 2 v tom ve Fall Guys, kámo. Protože to vypadá strašně dobře. Akorát zase týmovka, jak jsi říkal, že to, jak jsi říkal, že si tam budeme muset poslat překážky, aby celý tým proběhl. To je zase má hype. To zase žlutý, to je tragédie. Ty tam budu jenom... Tam budou, vole, emotovat. Vůbec nebo vědět, co mají dělat a to bude Ratchet. Budeme vědět, co dělá, protože jsme profíci na Fall Guys. Všichni budou vědět, co dělá. Místo žlutých, no. No tak jo, no. Tak toho bylo prej všechno. Ale jo, byly tam dobrý bomby. See you next year. Byly tam dobrý bombičky, no. Jak jsem říkal, asi nejvíc mě zaujaly ty, no.
Fall Guys Season 2. Taková blbina. Pak mě zaujaly ty Call of Duty, jsou celkem dobrý, ty Overriders, myslím, že se to tak jmenuje. A co tam bylo ještě? Co se určitě zahrali je... Before we get started, just a reminder to head to www.gamescom.global to see all the newest games content, check out the full schedule so you don't miss a thing, and sign up for an account to personalize your Gamescom experience. You can also check out all the streams and videos on Gamescom's official Twitch and YouTube, and stay in touch via TikTok, Twitter, and Instagram. Joining me now to discuss everything that was revealed during Opening Night Live, please welcome IGN's Miranda Sanchez, and from Webedia, Sebastian Osowski and Michael Obermeier, joining us from thousands of miles away in Germany. What a time to be jenom, alive, ladies and gentlemen. Thank you for joining me today. Diváky na YouTube. Díky, že jste se dívali. Hey, everyone. Snad se vám bude video líbit cool jako takhle z toho přímo, z toho live, that was on the show, aby se to mohli se na to kouknout i vy. Omlouvám se občas za ty lagy, ale to ne to, to jsem neměl, já to měl oni spíš. A pokudže mě nebylo slyšet, jako v některých částech, nechtěl jsem úplně možná, protože je docela rozhodný, tak jsem nechtěl úplně hrát. Miranda, how are you feeling about this one? Budu rád za každou podporu, I'm actually very excited. I've never played a Ratchet and Clank game. It's never really super appealed to me, but the sheer impressive animations and like the particles and just the...